Žralok grónský je více než 6 metrů dlouhý obr, který loví v hlubinách. Má pomalý metabolismus a pomalu se pohybuje, aby v ledových vodách šetřil energii. Zdá se, že trávení života v ledu, nebo spíše pod ledem, poskytuje této parybě neuvěřitelnou dlouhověkost. Odhaduje se, že některé exempláře mohou být staré stovky let. Zdá se, jako by žili své životy zpomaleně a nikdo neví přesně, jak rychle vlastně dokážou lovit. A možná si vytvářejí bizarní vztah s parazitem, zvláštním zářivým klanonožcem, který se jim zavrtává do očí. Žralokovi sice poškodí zrak, ale svou svítivou kůží mohou přivábit jiné živočichy blíže k jeho tlamě. O těchto žralocích se ví, že se živí většinou velkých arktických tvorů. Neví se ale, jestli je loví, nebo jen požírají mršiny, které najdou. Tuleni však v jejich žaludcích na každý pád končí. Sledujte stovky oblíbených seriálů, pořadů a dokumentů online. Je na co se dívat.